Chtělo by to možná nenápadně. Byste nám dal znamení, takže nenápadně. To, tady je šéfová. Jo, šéfová, tady je tak nenápadně. Tak už skoro to bude to znamení. Co? Vidíte, pozdravte. Tak dobrý podvečer. Vítám vás, kteří jste dnes přišli do knihovny Václava Havla. Dnes se v Praze nedemonstruje, takže máme pěknou účast. Lidé z knihy, z nové knihy Karla Hvížděla Exilový orloj už tu s námi být nemohou, protože jak Karel jemně píše v té knize, už zavřeli oči, ale velká část jejich osobnosti zůstává otištěna ve slovech, která mě svěřili do opatrování. Dovolte, abych vám představila hosty, kteří jsou tady u těchto čtyř stolečků. Začnu od Jana Kerharta, kameramana, který je úplně vlevo, z vaší strany vpravo. Psychiatr Radkin Honzák, zemský rabin Karlo Sidon a autor, spisovatel, esejista Karel Hvížděla. A ještě další. Jiří Lábus, na kterého za chvíli dojde. Je to také Magdalena Dejml, která s ideou na tuto knihu přišla. Ta sedí tamhle vepředu. A Zdenko Pavelka, který tu ideu vyslyšel a knihu vydal v nakladatelství Novela Bohemika. A ten je úplně vzadu. A dále Oldřich Kaiser a Dáša Vokatá v roli muzikantů. Já jsem přesvědčovala Karla Hvíždělu, že není potřeba, aby tady byla nějaká moderátorka, protože přece on po těch desítkách rozhovorů, které udělal, je tady největší machr na otázky. Ale neprošlo mi to, takže jsem tady. Ale jenom v takové roli, že v nějakou pravou chvíli se do celé věci vložím a řeknu, pánové, abychom nezapomněli, proč jsme se tu vlastně nesešli, pojďme připít této knize na štěstí a na úspěch. Takže doufám, že to nastane a to je taková představa o mojí roli. Jakou roli, Karle, mají tito tví přátelé zde? Proč jsi si je vybral? Jejda. No tak... Do mikrofonu. Radkina Honzáka jsem si vybral proto, protože ho cituju hned v úvodu. Karola Sidona, protože je jeden z těch, o kterých tam píši, protože to je kniha vlastně esejí a portrétu a jeden z těch portrétů jsem věnoval právě Karolovi. A Jana Kerharta, protože to je jediný svědek té doby, kdy jsem v tom exilu žil a ještě je o 20 let mladší, takže jeho pohled je trošku z jiné perspektivy. Tak a teď prosím Jiřího Lábuse, na kterého teď právě došlo. A je tu dnes v roli předčítače. Mně to tak přišlo. Tak se dohodněte ne, se, fakt nechám to na vás. Zahrají teda. Dobře, tak. Tak na Jiřího dojde za chvíli. Já jsem měla dát ten pokyn, tak já dávám pokyn. Ne, všechno je naprosto v pořádku, to bylo tak schválně zamýšleno, abychom se tady uvolnili všichni. Když nám tady, Ježíško, ty dráty rozešlapeš, pak už stejně nebudeme zahrát, takže máme poslední šanci. Jsme to tady pospojovali, my totiž neumíme zvučit, já a Olda dělali jsme to poprvé tady, takže to je zkouška. Měsíce zkoušení. Je to taková zvuková zkouška tady na vás.
Když Pán Bůh rozsévá duše své po světě, já veltéž rozhodil zrní po planetě, ať si kdo vybere, čeho jeho den. Člověk se narodil svoboden. Dneska ráno rozhodnu se, jestli se mám bát. Dneska ráno rozhodnu se, jestli se chci smát. Dneska ráno rozhodnu se, jestli to bude jak na funuse, anebo se duše roznese. Proč je jeden den jako sen veselý, dny příští se příští, milující rozdělí, místo lásky seď, kráč být peklem schází vzduch. Proč právě teď do toho klíku vchází půl? Když Pán Bůh rozséval duše své po světě, ďábel teď rozhodil zrní po planetě, ať si kdo vybere, čeho je hoden. Člověk se narodil svobodem. Co bylo včera, není dneska, chvílemu Pánu se tleská, zůstala jen mramorová deska. Bez nás dvou, hřbitovem meluzí na fičí, bez nás dvou kámen se tyčí, kde klubko zní vypínáší v marasmu. Dneska večer rozhodnu se, jestli se mám bát. Dneska večer rozhodnu se, jestli se chci smát. Dneska večer rozhodnu se, jestli to bude jak na funuse, anebo se duše povznese. Yes, I do, yes, I do. Nebylo všechno, ještě budou druhý a třetí kousek, že? V prostředku a na konci. A jenom abych se to ujasnila jako inspicientka, abych tady zase neudělala. Ano, ano, ano. Tak to poznáte, že je prostředek podle toho, že se ozve zase zpěv a kytara. Tak teď prosím Jiří Lábus na scénu. Tohle nepsání mi připomíná přehrabování ve starém a po letech znovu nalezeném kufru, který jsem si kdysi zbalil na velkou cestu a on se někde ztratil. Já se bez něj vydal někam jinam, kde jsem ho nepotřeboval. Ztráta zapaleného zavazadla je něco jako rozchod se ženou.
s kterou si člověk plánoval život. Je to výhled do nové reality. Otázka je, co v člověku vyvolá po letech znovu narození takového zavazadla. Nevím, ale mohu se pokusit tuto situaci co nejpřesněji popsat, i když kufr se nachází pouze v mé hlavě. Nikdy jsem ho totiž ani nezbalil, ani nestratil, jen zastrčil do kouta svého mozku a teď se ho snažím vyštrachat a povytáhnout na světlo. Trochu se stydím, protože žádná povedená historka to určitě nebude, ale rozhodně si je nebudu vymýšlet. Úkol tohoto textu je opačný, nepodlehnout svodu fabulace a pokusit se popsat, jak to bylo, i když bez záruky. Tenhle můj imaginární bagažník, jak tomu říkají ozdraváci, má vysačku s nápisem Exil. A první, co v něm vidím, jsou staré, dobře rošláplé hnědé polobotky značky Lloyd s červeným firemným proužkem pod patku, které jsem si přivezl v roce 67 z Německa. V roce 78 jim tedy bylo 11 let a drželi pohromadě jen díky mé svezenosti a starému ševci, který jako zázrakem přežil u svého verbánku v malé dílnice v Rooseveltově ulici, kde má pérka, říkal jim štílety, lepil, sešíval, podrážel a heftoval. Byly měkoučké a svršek hrál všemi hnědými barvami od hnědo-orančové až po hnědo-černou. Padly mi na nohu, jak staré školně. K noze se tulili a s mými prsty se mazlili. Já jsem jim nikdy nepřekážel a oni se ke mně chovali schovývavě. Z něho staré, přítulné a podré kamarádky. Měl jsem je rádi, protože tuhle značku se stejným vroubkovaným vzorem, kterému odborníci říkají brok, nosil už můj sošlý a voňavý dědeček. Ten se o něj pečlivě staral, napínal je na kopita a nosil je jen jednou týdně, stejně jako střídal obleky. Doba se ale od dědových dob zásadně změnila. Takovou péči jsem jim nikdy nevěnoval. Laskal jsem si je jinak, i když nejraději bych je znovu vůbec nesundával a chodil bych v nich spát, jako jsem to dělával v dětství s vánočními dárky. Ty jsem si taky brával do postele. Bohužel tuhle hlibusku mi žena Alena zakázala. V těhle botech nepojedeš. Oznámila mi nezvykle stroze, když jsem se chystali do exilu. Když to vyslovila, nehádal jsem se s ní, protože on šel autem a já měl odjet ve stejnou dobu vlakem. Nechtěl jsem vytvářet před cestou napětí. Říkal jsem si, v nejhorším si je zapakuju do kutlu. Potky se pohladil, obul si adidasky a šel jsem si zaběhat. Když jsem se večer vrátil domů, boty na police přeci ní nebyly. Kde jsou moje Lloydky? Optal jsem se mírným hlasem, ale už z výrazu ženiny tváře jsem tušil, že je zle. Prázdný foch na mě vyplazoval jazyk a Alenina tvář se záludně šklebila, ztratila vstřícnost a stvrdla. Po kratičké pauze řekla ostře, přece nám nebudeš dělat ostudu, vypadáš těch jako hastroš. To jsou přesně plesky, jako pak ostudu, však víš, že nejde o boty, jde o mě. Ty si přechody zde zahodila kus mě, já chtěl odjet do Německa celý. A ty bodky ke mně patří. Tahle slova jsem ale spolkl, přechody zde jsem nechtěl se hádat a jel jsem se optal, kam si je dala? Jsou tam, kam patří. Zahodila jsem je do popelnice, odušila příkře. Otočil jsem se na podpatku, bouchnul dveřmi a vyběhl před dům, kde se krčily vyrovnané popelnice v betonové ohrádce. Hekticky jsem otevíral víka jedno po druhé, ale jakmile jsem ponořil hlavu do první popelnice, když jsem viděl dno, tušil jsem, že je pozdě, popeláři byli rychlejší. Protože jsem odjížděl na černo, bez vystěhovaleckého pasu, mohl jsem si vzít jen pár nepotřebných věcí, ale
to, aby to vypadalo, že jedu na dovolenou. Ty obrošené, rozčvachtané bodky spolu s tátovým starým pečetním prstenem, který jsem nikdy neměl na ruce, byly jediné intimní věci, které jsem si chtěl vzít sebou. A ty lojtky byly pro mě důležité také proto, že jsem si je chtěl vzít jako průvodce. V Německu byly jako doma. Provázeli mě po cestách, po celé Evropě více než 10 let a leda, co si pamatovali. Vlastně to nebyly jen boty, ale měšec napěchovaný vzpomínkami, dívali se na mě, když jsem poprvé políbil svou ženu a tiše spali přecíně, když jsem se s ní miloval. Chodili se mnou po břichu Paříže, kde jsem se v noci živil vyhozenými s černalými banány. V Predilkinu se mnou navštívili syna Borise Pasternaka a v Moskvě Lily Brick, bývalou milenku Vladimíra Majakovského, která měla na postelí obraz Pavla Picassa. V Praze poslouchali barány u svatého Mikuláše a v Lukách odmětníkem kukačku. Na Pálavě jsem v nich pozoroval otakárky a kudlanku. S malým Ondřejem chodili po parku, v něm jsme spolu hráli kuličky a běhali za ním, když se učil jezdit na kole. To všechno se mi honilo v hlavě, když jsem chvíli chodil kolem Luku, abych večer před odjezdem nevletěl do bytu s rozřavenou hlavou. Připadal jsem si, jako kdyby přišel o obě nohy. Nové boty, které jsem si měl koupit, znamenaly nový život. Exil začal již v Praze, zatímco stará Berka mi ho měla odhalit v Německu. Už by zbyli jen žena a syn, ale bez bot nám chyběl tmel. Asi to zní jako hloupost, co píši, ale tak nějak jsem to v ten moment cítil. A bylo to tak silné, že jsem to v hlavě našel i skoro po 40 letech. Začít nový život bez starých bot, to je jako začít život bez starých zkušeností. Předstírat, že jsem se znova narodil, to se mi nechtělo. Nestratil jsem jen boty, ale i půdu pod nohama. Měl jsem pocit, že budu muset chodit po stropě. Tak vypadal můj poslední večer před odjezdem do exilu. Proto jsem si asi intuitivně místo bod vzal z domova alespoň ještě desky s Dvořákovou devátou symfonií z Nového světa, kterou nahrál Václav Neumann s Českou filharmonií. S Neumannem byla Alena nějak zpřízněna. Na zmíněnou nahrávku, tuším z roku 72, byl Václav Neumann velmi pyšný, protože čtvrtá věta Allegro con fuoco se hrála podle něho dynamicky a vytvořila grandiozní konar, kde se vše opakuje, včetně původního larga. Desky jsem strčil pod kobereček, ale mě do auta. Byl vlahý červenec, fůkal příjemný vítr a já ještě jednou obešel blok, rozloučil se s vyšším před okny dětského pokoje, na které se červenaly plody, z louží, které se odrážel, jak v zrcadle přilehlý Hasan, dírou v chodníku s rozházenými kostkami a obrýskanou a odchlíplou omítkou v naší ulici, z které na mě vykoukovaly růžové cíly. Najednou všechny tyto věci, na které jsem se dříve zlobil, ve mě dostávaly vyšší význam. Myslel jsem si, že je vidím naposled a chtěl jsem si je uložit do mozku jako do trezoru. Kvůli tomu jsem si ale ten zážitek s botami zasunul co nejdál do mozku, a tím zabránil, abych neodjel s blbou náladou. Ženě jsem ta vyhozená Berka ale do smrti neodpustil, ať jsem s ní o tom již nikdy nehovořil. Já vím, že se vám zdá, že šlo o úplnou maličkost, o rozčvachtané polomotky, které bych určitě jednou také vyhodil, ale některé situace v člověku zůstávají, i když by na ně rád zapomněl. Možná jsem si to ale zavinil asi sám i tím, že jsem s Alenou o tom nikdy nepromluvil. A nebo taky ne. Kdo ví? To jsou Karle ty lojtky? Prosím. To jsou ty lojtky tady na tom obalu?
To jsou bodky. No a jestli to jsou ty lojtky, o kterých jsi psal. Ne, ne, to jsou, to patří každému, kdo tam je. Čili každý měl jiné bodky. Tak já bych navázala na ten kufr. Protože jak knížka vznikla, kdo se na ní podílel, to se všechno dočtete v té knize. Já bych chtěla mluvit o tom kufru, který si sebou nosíme, který, jak správně Karel se svou životní zkušeností také zjistil, nemůžeme odložit, ani když odjedeme do exilu, prostě je pořád s námi. Takže já bych se dnes vlastně chtěla ptát zdejších všech hostů i autora knížky, co je v tom jejich kufru, pokusit se to nějak trochu zjistit. Ale nejdřív, Karle, ty jsi tady v takovém výsadní postavení, protože ze všech vzpomínek ses mohl do sytosti vypsat v této knize, zatímco tví tady přátelé tu možnost neměli. A tak já bych se vás chtěla zeptat, jaké jsou vaše vzpomínky na Karla Hvížďolu, co se vám vybaví z vašich vzpomínek na tohoto spisovatele. Tak možná Jan Gerhardt, nebo komu se chce první odpovědět. Po mně je to brzo vzpomínat, já Karel naštěstí ještě žije. Jo, ale snad, že já jsem úplně jiná generace, já jsem přijel do Německa po pár let později a když jsem, byl jsem soused v Bonnu, víceméně na louce se dá říct, tehdy ještě všechno bylo tak nedostavený na začátku. Tak mi někdo říká, že Karel Hvížďola tam bydlí a kdyby člověk cokoliv potřeboval, tak se dá jít okolo. A tak jsem tam, nevím už ani, jak se to stalo, poprvé zašel a potom jsem tam chodil hodně často a byl to takový, se dá říct, jako československý zastupitelství. Tam bylo prostě úplně všechno. Tam byla veškerá kultura, tam byly všechny generace zastoupení od nejmenších dětí po opravdu starý lidi, ale nebyli tam jenom lidi, kteří emigrovali, byli tam i lidi, kteří žili v Čechách a kteří Karla navštěvovali. Byli tam lidi, kteří člověk zná z knih nebo z gramofonových desek. Byli tam lidi, kteří člověk zná z různých kulturních odvětví, ale který taky vůbec neznal. A to znamená, dozvěděl se tam nejenom praktické věci, třeba když byl člověk novej, tak ani nevěděl v Bonnu, kde co je a jak se to vůbec dělá všecko, jak to funguje ta emigrace. Takže všechny tyhle věci se tam vyřídily, ale současně byl člověk i kulturně zaopatřen. Asi tak bych to řekl. Tak chce si ještě někdo vzpomenout na mládí s Karlem Hvížďalou? Asi já. Jako jsem kontroloval, jestli to tady má a má to tam. Že jsme se vlastně vídali u Zdenky Krejčový a u Aleše Krejči párkrát, tak nepočítám kolikrát, ale jako jsem se, jak jsem se to kontroloval, jsem zjistil, že jsem vypadá jako korzár. Děkuju. Ale vlastně jako, abych pravdu řekl, vlastně jako tak to nejdůležitější vlastně jako setkání vlastně jako pro mě mělo pokračování, to byly prostě jako takový, to byly prostě jako ty knížky, které jsme spolu psali, a ani ne ty knížky, jako ty rozhovory, které jsme spolu vedli. A tam vlastně jsem toho Karla poznal skutečně. Tam u té Zdenky to vlastně jako bylo jen tak povrchní se vidět. Já musím říct, že on mě viděl přesněji, než já jeho. Poněvadž je to jeho zaměstnání, takže jo. A na těch setkáních mě vlastně nejvíc zaujalo vlastně jako ten jeho zájem opravdu od toho druhého člověka, že to není vlastně jako jenom zaměstnání, ale že to je skutečná zvídavost. A že si myslíme tam, kde na co šáhne, a co, tak už to jen tak nepustí.
No, tak to jsem chtěl říct, no. No, já jsem měl pana redaktora jenom zprostředkovaně vždycky. A v podstatě od té chvíle, co jsem četl jeho první věci, až do chvíle, kdy jsme se potkali naživo asi před půl rokem na těch slavnostech Pen klubu, tak vnímám, jak je konzistentní. A vnímám hlavně jeho význam pro tu dobu toho temna. A já si myslím, že Češi nejsou moc statečný národ. Jo. Když si to tak spočítám, tak já jsem za svou krátkou kariéru vyplnil asi 40 modrých knížek, aby nemuseli do války. A John Fitzgerald Kennedy uplatil 3 odvodní komise, aby mohl do války. Jo. A přímo tedy do války a nejenom na vojnu. A ten přísun, jak si v těch temných dobách, to bylo několik men, který jako přicházeli jak odsud zevnitř, tak zvenčí. A já to mám tak jako transformovaný v tom roce 77, kdy jsem měl shodou okolností v ambulanci 3 chartisty. A jak oni to naházeli do té pošty, tak já mám ambulanci v pondělí do dneška, tak první přišel Jirka Ruml a já mu povídám, ty vole, když si tady vykrvácel ty k smrti, měl si klinickou smrt, co budeš dělat, až tě zavřou. A on říkal, víš, já už jsem se nasral. A pak přišel takovej nesmírně slušný člověk na historii 19. století, který tu větu opakoval a jako poslední přišel pan doktor Kautmann, který tak jako byl celý život churavej a já mu povídám, vy jste nás učil takový to, já tě běsil, ať mě budem, jo. A co budete dělat v té base? A on tu větu zopakoval zase. A nakonec přišla ta rozumná ženská, což byla teta Míla z rádia. A já říkám, vy jste to taky podepsala? A ona říká, ne. Někdo musel zůstat venku, aby vařil těm hrdinům kafe a mě by zabavili ten psací stroj a kde já bych přepisoval, kdo by přepisoval ty samizdaty. A to bylo to, že my jsme to měli jak zevnitř, tak zvenku, zprostředkovaný přes tu tetu Mílu a byla to fantastická věc, jako taková ta podpora, která nevysychala. Jo? Byli lidi, kteří ztráceli víru, ztráceli náladu a jakkoliv to jako vypadalo občas opravdu ta akce, ty různé akce těch estébáků jako vražedně, tak tohle byl takový věčný přísun z toho čistého pramene a navíc skutečně čistého a navíc češtinsky krásně a já mám češtinu děsně rád. Takže já vám ještě jednou děkuju zpětně po těch 30 letech, že zůstáváte furt stejný, i když ten marazmus občas tak jako proniká. Děkuju. Ve vzpomínce na exil píše Karel Hvížděla o tom, že jazykový rozdíl není tak podstatný, že důležitější je společná minulost a že když ji nemáme s kým sdílet, může se prý na to i zemřít, což potvrzují lékaři. Tak my tu máme lékaře, psychiatra, můžete to potvrdit, že když nemáte s kým sdílet společné vzpomínky? Tak jako umřít se dá na beznaděj. Jo, jako když máte takovou tu situaci, kdy to ten člověk zabalí, protože ho k tomuhle světu už lauternic neváže, tak jako odejde velice rychle. A
jako na druhé straně, já, moje životní heslo zní, člověk vydrží víc jak zvíře, jen mu dát příležitost. Jo. Tak když jako máte tu příležitost a máte tam to krmivo, tak je to bezvadný. V této knize píše Karel Vyžděla v naprosté většině o těch, kteří už nežijí, asi se třemi výjimkami. Jednou z nich je zde přítomný Karol Sidon. Graham Greene v takovémto zralém věku si povzdechl, že ho přátelé opouštějí, že odcházejí rychlostí 19 za rok. A musíme říct, že to patří k tomu životu, že ano, v tomto věku asi je to nevyhnutelné. Jak se s tím vyrovnáváte? Promiňte, že se ptám na takovou věc. Jak to člověk prožívá, když mu odchází čas? Myslím, na to, co jste říkala, je zajímavý, to, že jich měl 19. 19 ročně. No, ještě navíc. Já vždycky své přátelé prostě jako měl po menších číslech. A to, že opouštějí, to jak si víte, když člověk vlastně jako 30 let skoro tráví tím, že připravuje funusy a dělá funusy, a vyprovází prostě jako lidi známí, i více známí na tu jejich poslední cestu, tak vlastně jako se nějak s tím dokáže víc smířit. A ještě bych k tomu řekl taková jedna zajímavá věc, že v židovství má zvláštní požehnání pro člověka, který ho nevidíte rok, 12 měsíců. A když ho vidíte po krátké době, že jo, to není tak dávno, ale po těch 12 měsíce, tak říkáte požehnání na to, že Bůh křísí mrtvé. Jo. A vlastně jako něco na tom je. A takže já vlastně jako spíš ty lidi, kteří je takhle opouštějí a odcházejí někam jinam, tak vlastně jako mezi tím nevidím tak zase až propastný rozdíl. Prostě jako co někde jinde. Karle, ty k tomu nechceš nic říct? No, já jsem vlastně díky té knížce s těmi, co nás opustili, tak jsem strávil dost času, protože mě najednou, že já jsem se učil při tom psaní vzpomínat, protože to je vlastně taková řetězová reakce, že jedna vzpomínka začne vyvolávat druhou a člověk si ani neuvědomuje, co všechno je v něm uložené. A takhle vlastně jsem si zpřítomnil řadu těch lidí a jenom jsem si uvědomil, že vlastně už s nimi to nebudu moc nikdy dotáhnout dál, že to je vlastně, že jsou to takové posmrtné masky, které už jsou pevné a už tam nedoplním ani větu. A díky tomu vlastně ta práce měla nějaký takový ten čtvrtý rozměr navíc. A pak se mi stávalo i to, že vlastně v noci se mi o těch lidech zdálo, že jsem se s nimi znovu povídal. Vlastně mělo to takový zvláštní, obživný vlastně rozměr. No, jak říkal Lavoisier, to je velice zajímavá takovéto setkání. Lavoisier se sešel v komisi, která posuzovala, zda Mesmerova metoda je metodou skutečně jaksi funkční, nebo jestli je to šarlatánství, se sešel se svým kolegou Guillotinem a
posléze ho s něj udělali na tom jeho přístroji dvě půlky a jednu větší, jednu menší. A Lavoisier říká, že nic se nemůže ztratit, nic se nemůže získat, všechno se může jenom přeměňovat. A já si myslím, že tady se skutečně řada věcí přeměňuje a moje generace nachází celou spoustu věcí v pramenech, který zase generace mých dětí, dejme tomu, přehlíží, ale zajímavé je, že se potkávám s generací svých vnuček. Jo. A já si myslím, že tedy smysl života je, abychom žili a abychom jako nepřemýšleli o tom, co s tím životem dělat jinýho, než dělat vše, aby svět byl lepší, než když jsme na něj přišli. A v tom já tu zásluhu těch kronikářů vidím, protože přece jenom, ať chcem nebo nechcem, tak se ta společnost hejbe někam dopředu a je dobré vědět taky tu anamnézu. Já vás nechci vyvolávat, ale abych poznala, že něco chcete říct, tak se třeba na mě trochu podívejte. Já zkusím odtušit, co myslíte. V té knize je také vzpomínka na básníka Antonína Brouska, který právě to, co pan Honzák teď říkal o vaší generaci, tak formuloval tak, že pro vaši generaci byl rok 68 vlastně úplně zásadní přelom, protože se ti lidé museli potom rozhodnout, jestli odejdou do exilu a začnou od píky úplně znova, nebo jestli zůstanou v nějaké takové rezistenci a budou psát do šuplíku a žádná další kariéra je nečeká, anebo ti, kteří se nějak s tím režimem dali do nějaké spolupráce a pokračovali dál. A Brousek řekl, nevím, jestli to správně budu interpretovat, že ani ti, kteří pokračovali ve své práci, nemohli nic pořádného nabídnout. Tak jako velmi skepticky. Jo, Toník byl velký skeptik, ale přece jenom vteřinové smrti, mám-li teda citovat z jeho díla, tak jsou tou nejlepší sbírkou, kterou napsal bezpečně. A to nakonec věděl i on sám. On ten exil měl, nebo tam bylo několik momentů těch rozhodnutí. Samozřejmě, když člověk vejde teda do jiné země, tak samozřejmě je nucen ze sebe nebo v sobě vzbudit mnohem víc energie, ztratí všechny podpory a lešení, které má ve své rodině, ve svých přátelích a tak. A to v něm musí vybudit prostě novou energii a tam se teprve začne vlastně sám zkoušet, čeho je schopen a čeho ne. Takže ono to má i svůj pozitivní rozměr. Samozřejmě ale, že zjistí i dvě věci, že tím v sobě vytvoří díru poté, že neví, co se děje doma, jak myslí lidi doma a zároveň ani neví, jak mysleli lidi v té zemi, kam přišel předtím. Čili to jsou dvě díry, které v sobě má, které jsou v nějaké konfrontaci. A pro mě bylo třeba velice zajímavé postupně se dostávat k těm lidem tam, hlavně v té mé generaci, protože jsme si konfrontovali vlastně své zkušenosti z konce války. Já jsem 41. ročník, čili v těch 5 letech už jsem trochu si něco pamatoval a těmi vrstevníci taky a byly to naprosto zásadně jiné vzpomínky. Tak já se třeba pamatuju jednou na nějakém zasedání penklubu nás tam uváděl starosta města Bonu
a jak se tam potom sedí a přičukává se a tak, tak jsme se dali do řeči, zjistili jsme, že jsme stejně staří a pak jsme se sešli a začali jsme vzpomínat na ten konec války. A dodnes se pamatuju, jak on líčil vlastně ten konec války jako největší hrůzu svého života. Tu válku on moc nevnímal, ale ten konec velice silně, protože odtamtud se vozily reparační vlaky do Francie s uhlím a oni měli větší hlad než většinu celé té dobité války a hroznou zimu. A tak oni tam vymysleli s německou důkladností systém, že se rodiny vykolíkovaly podél těch vlaků, každá rodina tam měla třeba 30 metrů a oni tam naházeli na červenou děti na ty vagóny a oni rukama vyhazovali to uhlí ven a ty rodiny vždycky v tom kousku, co jim bylo přidělené, to uhlí mohli nazbírat. Takže tohle byl jeho nejsilnější zážitek. Zatímco já si zase pamatoval prostě ty Němce, kteří chodili s bílýma prostě radlama v Lukách pod Medníkem po trati a cítil jsem to naopak jako, že je konec té války. Čili těch momentů, kdy si člověk uvědomil, že ty zkušenosti jsou různé, bylo moc, stejně jako těch momentů, když jsem se vrátil a zjistil jsem, jak jsem se odcizil řadě svých kamarádů, protože naše zkušenosti byly úplně rozdílné. Teď vás oslovuju, ale vyjímám z toho pana Kerharta, který si to nemůže pamatovat. Ale když v 50. letech, když zemřel Stalin, jak o tom s vámi mluvili vaši rodiče? Protože vy už jste byli děti, které vlastně už ne děti. Vy už jste byli v pubertě a už jste měli rozum. Já mám na ten den přesnou vzpomínku, protože my jsme kráčeli, já jsem chodil do školy na Letný a toho dne druhého, tedy jsme šli čerstvě otevřeným letenským tunelem, kde ještě nejezdili auta, na představení do divadelka Jiřího Volkera, dneska Divadlo dlouhé, a můj spolužák Pavel Bílý si pískal chcíp kanárek chcíp. A pan profesor Zeithaml, což byl náš učitel zpěvu, za ním přišel, dal mu po hlavě, až se mu hlava zatočila a řekl, v tunelu se nepíská korné falešně. Tak naše rodina netruchlila. Ale vím, že plakali davy, plakali na ulicích. A my jsme byli ještě otrávení za týden, páč umřel Gottwald, a my jsme byli na horách a zakázali nám večer tancovat. Ne, na tu smrt Stalinovu já se pamatuju taky velice dobře, protože většina ve třídě, kam jsem chodil, byli z těch středních vrstev a ty se tak potutelně usmívali a všichni mlčeli. A jenom jsme tam měli jednu žačku, ta se jmenovala Bičovská, byla to dcera akademika Bičovského nebo někoho takového, která začala plakat, ale dostala z toho záchvat a odvezla ji sanitka. A my jsme z toho měli všichni strašnou legraci. Ku podivu máme hrozně blízký vzpomínky, ačkoliv každý jsme z nějaký jiný čtvrti, já jsem z Pankráce a tam byli kluci prostě jako hrozně obyčejnský, aspoň se mi zdá. A byli jsme po smrti Gottwalda, jsme byli taky na nějaký škole v přírodě nebo něco takového, někde na horách. A jeden spolužák, Milan Chyba, já nevím, jestli žije ještě, ale kež žije, dostal od maminky dopis, ve kterém mu sdělovala s pláčem,
A říkal, a ona, že zemřel po tom soudruhovi Stalinovi, ještě ten soudruh Gottwald. A on nám to celý četl. Přitom se strašlivě smál, aby jsme se smáli s ním, stál na stole. A provázel to prostě jako výkřik, jako to je kráva. No, takhle jsme to brali my, mladí. No, jestli můžu. Já si myslím, že byl zásadní rozdíl mezi těma dvěma zářezy v tom 48. a v tom 68. V tom 48. já nevím, kde ty lidi brali teda tu představu, ale já se pamatuju, že nejmín dva roky se vyprávělo furt dokola, že to praskne. Jo, jak to mělo vypadat, já si neumím představit, ale já nevím, jak si to představovali oni, jo. Ale do Vánoc to praskne, jo, určitě, a teď byli takový ty různý astrologové a věštci a vědmy, který říkali, a teď, jak byla půlka toho národa pozavíraná, potom v 68. zas půlka utekla, že jo, a tak v podstatě tyhle fámy se šířily, když to potom v 68. to byl zářez z beznadějí, jo. To byl, jo, když ještě si představíte, ještě v červenci 69. Havel byl plný nadějí a měl spoustu optimistických řečí a pak to přišlo, že jo, ten srpen 69 a Husák a bylo po ptactvu a teď ještě půlka kamarádů odešla, jo, takže na rozdíl od toho, že ten exil musel mobilizovat, moje sestra je venku od toho 9, že já vím přesně, co si píšem a vidím, bídáme se teď tedy docela dobře a půlka mých spolužáků zmizela. Teď to bylo krásný, když emigrovali psychiatři a my na půl zlomený jsme dostávali dvojnásob zlomený jejich pacienty. A to právě ta šťáva z toho exilu a to, co tady ještě vytěkalo, když jsme viděli tu beznaděj po tom Palachovi, kdy ten národ opravdu se nepostavil jako příliš statečný, tak to bylo smutné a tohle byl ten přísun té energie a to bylo strašně vzácný, že? Mě teď napadlo, existuje slavný článek Ferdinanda Peroutky, který vyšel 2. ledna 1947 a jmenuje se Chvála roku 1946, to je přesně plné naděje. A tak čili tenkrát to zřejmě velice silně mezi lidmi nějak fungovalo, že si nedovedli představit, že by se to mohlo zlomit. No, ono to ani v tom 68. roce nebylo takové, ne, že jo. Já si vzpomínám, že jsem byl v redakci, já jsem pracoval tehdy v literárkách a nějak krátce po tom návratu té pseudodelegace těch Dubčekovský z Moskvy přišel Jirka Lederer, novinář, člověk, který znalý světa, žádný pitomec. A říkal, kluci, je to dobrý, mluvil jsem se Smrkáčem a bude to dobrý. To ještě netušil, jak dlouho pak bude pracovat v té kotelně. Čím vás tahle ta ledová sprcha toho roku 68 a 69 vybavila pak do života? Karel píše, že jste pak začali být velmi podezíraví úplně ke každé ideologii. Souhlasíte? To určitě. Já si myslím, že já jsem to teda takhle po té revoluci Sametové, jsem žil nějakou dobu v takovém pocitu, že už žádné ideologie nebudou. Jo? Že prostě jako, že tohle to máme za sebou.
A bohužel prostě jako to pravda není, poněvadž vlastně jako se najednou za sebou objevila ten islám jako ideologie a to je pořádně silná ideologie, že jo, a lítáme v tom, ale neznáme toho konce ještě. Takže s tou ideologií prostě jako člověk má, ale musím říct jednu věc. Právě proto, že s tou ideologií my máme svoji zkušenost, tak si neporozumíme s lidma, kteří s ní zkušenost nemají. Který prostě jako to, já vykládám něco proti ideologii lidem třeba z Izraele, ale oni vlastně jako nevědí, o čem mluvím. Oni prostě jako, ideologie, no prostě jako to normální. Každá parta potřebuje ideologii nějakou, že jo. Ale vlastně jako vůbec si neuvědomují, jaký strašlivý dosah ta ideologie na lidi má, co dokáže vlastně jako zničit velice praktického životy. To bohužel si teko asi budou muset uvědomit taky. No, já před třema měsíci bylo 50 let výročí úmrtí Karla Jasperse, že? A já si myslím, že ta elita tady měla dělat, je jednak kultivace kritického myšlení a jednak tedy vytáhnout takové osobnosti, jako byl ten Jaspers v tom nacistickém Německu, který obstál absolutně čistý a který už v tom roce, já nevím, 40, nebo kdy byl venku, řekl neupisovat se žádný ideologii. Mě říkali, potom strašně je, že moji žáci, moji první žáci, když jsem začal učit, když mě přestali dusit, už dneska zraju na penzi, jo. Ale říkali mi, prosím tě, a ty jsi tomu nevěřil, tomu pražskému? Já jsem říkal, nevěřil, já těm komunistům nevěřil ani slovo, jo. Protože to jako je švindl, to jsou lidi, kteří jdou... Ta honba za tou mocí, to je biologicky podmíněný, protože když já budu na špici té pyramidy, tak já budu volně rozsévat své DNA. Mě nikdo nebude klást překážky, když budu tím králem v té tlupě těch šimpanzů. Jo? A to je v podstatě totéž, jo? Čili ta moc přitahuje a ta moc potom zase fascinuje těch 660%, který jsou ochotní v tom Milgramově pokusu mlátit do svých bližních 450 volty, protože jim to nějaký laborant řekl a řekl, že za to bere odpovědnost. Jo? Čili těch 660% zase biologicky vzato je to stádo, který hledá toho vůdce. A mě na tomhle tom spolku teda strašně vadí, ale myslím, že jsme všichni zajedno, že se nepodařilo vygenerovat stejně kvalitní osobnost, která bude moct konkurovat těm lidem, kteří v sobě to zlo mají. Jo, tatíček Masaryk taky nebyl ideální osobnost, byl to psychopat, podle mýho páče absolutně nebál, jo. Nemusíte mi pískat. Když si vemete, že přijel z Vídně, postavil se většině českého národa v rukopisech. Pak se vzal za Žida Hilsnera. Potom teda spunktoval to, s čím 90% české inteligence a politiků nepočítali. Když si vemete, jak v tom Rusku ho vyháněli z Pěteru, aby po něm nestřelili omylem a on se skoro nechal zastřelit v Moskvě, jo, protože ten strach neměl. Čili tuhle osobnost to chce a tu jako by to měla ta elita vygenerovat, aby to, protože jakmile tam ta osobnost bude, tak taky strhne ten dav. Jo, to není nic špatného, tak chodí politika. Jo?
jako dělal starý Kennedy John Fitzgeralda, že zaplatil Rooseveltovi volby, stal se velvyslancem v Anglii, byl při inauguraci papeže Pia 12. a jeho chlapečci už mířili nahoru. A nikdo z nich se ale nebál. Já bych teď měla dát signál hudebníkům, ale protože mě neuvidí, tak to posílám dál. Já si nepamatuju, někdo z vás zmínil, že se člověk narodil, aby dělal ten svět lepším, aby se snažil dělat ten svět lepším, tak my teď trošku odbočíme od tématu, aby jsme udělali svět lepším. Thank you.
Ano, ano. Jiří přednese druhý připravený fejeton, esej. Když po okupaci v roce 68 začala sezóna v pekle a cenzurní žentour, v němž byli místo dobytka zapřeženi ideologičtí slouhové, kteří vrtili zprávy a publicistiku na propagandistickou řezanku, se začal rychleji otáčet. Začal jsem se stydět za to, že jsem novinář. Řekl jsem si, budeš kronikář. A bral jsem to jako vyšší úhradek. To je povolání, a to povolání se mi stalo nepoškozené, pečetěné věkem, nezneužité, protože se na ně i trochu zapomnělo. Právě tehdy se ve mně vlíhl nápad shromáždit pro budoucí pokolení autentické portréty těch, kteří se nesmířili s vládnoucí nenormalitou, kterou uzurpátoři naopak nazývali normalizací. Slovům se snažili proradně a neomaleně vnutit opačný obsah. Slova, která se říkala, byla jiná než ta, co platila. Důvod k mému rozhodnutí byl zřejmý. Když jsem sám neměl výbavu k přímému protestu, chtěl jsem alespoň shromáždit zprávy pro naše děti a vnuky o tom, že ne všichni zapřeli sami sebe. Že mezi námi i v době mizérie žili vzácní ptáci ducha. Tohoto úkolu jsem se důkladně ujal až po příchodu do exilu. Když jsem začínal psát první verzi této nezapomínky, udělal se mi překlep. Místo byli jsme v koncích, jsem mimo těk napsal, byli jsme v kotcích. Když jsem si to po sobě přečetl, musel jsem si s pokorou přiznat, že tohle slovní spojení odpovídá době, o které chci psát přesněji, o konec totiž určitě nešlo. Jen staré město v některých uličkách množstvím zatažených, steřelých rolet, svrnutých knajp, oplískaných domů s padajícími omítkami a bezpočtem trochu tajemných krámků, v níž prodávali zbytkové ruličky látek, staré harapádi či kupy nepotřebných drobností, včetně praských žárovek, připomínali starodávné kotce, jejíž střížky byly kdysi pokryty houněmi. A houně se ve staroněmečtině řekne dy kotce. Můj vnitřní hlas byl přesnější než původní záměr. Zřejmě Bůh tančil, když jsem se na něj nedíval. A nastavil mi neskreslené zrcadlo promarněných let po roce 68, když ručičky hodin hořce couvaly. Ta úvodní metafora se udělala sama. Nemohu si ji připsat na vrub svého pera. Zřejmě jsem se dodnes nenaučil ještě řádně myslet. Vězím až po uši v chimérách. Chodím zase po všech čtyřech. Moje myšlení jen zamlžuje podstatu. Teprve, když se od něj odpojím, zahlédnu cípek skutečnosti a postavím se na nohy. A o to vlastně jde. Stát na vlastních nohách. Taky by se dalo říci, že exil, ať vnější či vnitřní, nebyl nic jiného než škola stání na vlastních nohách, protože tam člověk nemůže chodit po čtyřech, hned by se vyřadil ze svobodného člověčího provozu. Doma, kdo si sám nevytvořil své exilové doupě, kde mohl chodit vzpřímeně, tomu bylo naopak. Byl traumatizován a všelijak se kroutil. Kdo stál rovně a vyčníval, moc si hned dělal nárok na jeho hlavu. K zářným zítřkům jsme se měli dobrat pokorně po čtyřech.
a za tu krkolomnou cestu bychom byli jednou odměněni. Žili bychom v bezstřídním ráji. Žel, taková hrůzná představa měla být naším spásným a vytouženým cílem. Jenže jak se nepodobat křečkům, když právě tenhle hledavec z čeledi myšovitých, Muridé, se stal v té době vzorem a byl oslavován a ověnčován medály. Zřejmě je tomu již dlouho, co jsem se vrátil ze exilu a přebírám místní ochrany zbarvení, kterého se po dvou totalitách těžce zbavujeme. Ať si myslím, že se tomu úspěšně bráním a proto přesněji metafory jsou u mě opět jen náhodné. Nedávno mi Silva Richterová poslala z Itálie e-mail s žádostí o fotografii z Parajnerhofu. Na níž zachytila moje tehdejší žena Alena v naší kuchyni Václavy Bělohradského, mě, Antonína Trouska, Silvě Richterovou a Jiřího Grušu. Připsala k tomu. Fotografie je stará více než 35 let. K tomu času nenacházím vědecké ani jiné vysvětlení, ale vzpomněla jsem si na tu idylku z kuchyně u Stegrů, protože mě sborník Q, brněnský klub Q nebo tak nějak, požádal, abych jim poslala fotku, na které jsem s někým. Ráda bych poslala tuhle. Od té doby se ke mně Silvino pojmenování již několikrát vrátilo a musím se přiznat, že sám taky neumím tuto záhadu rozuzlit. Proč o té době můžeme hovořit jako o idylické, i když se nikomu z nás nějak snadno nežilo. Jen bipolární svět byl tehdy přehlednější, bez internetu pomalejší a delší. A všechna riziková ohniska byla od Evropy v nedohlednu. A zároveň polyfonie našich hlasů nebyla nedraživá, ani zákeřená. Nežárili jsme na sebe, protože nebylo na co. Nebyli jsme občas zatrpklí či smutnonosní, ale sarkazmy měli džentlmanskou umírněnost dědečkovských časů. A samozřejmě zpětný pohled vše balí do příznivějšího krejzlíkovatého oparu. Ale tak to má být. Určitě nám ale pomáhalo, že takové sestavě jsme se svými strastmi nebyli sami. Souzněli jsme v tápání, i když každý jinak a s každým jinak. Navíc jsme začínali tušit, když se naše knihy začaly publikovat v Praze, psali zdatu či pašovali v exilových nakladatelství domů, že mají nějaký smysl. Pražská ozvěna nás důstojně podpírala, i když na psacím stroji se většinou nedalo udělat více než 6 či 7 čitelných kopií. V takovém prvním nákladu v Praze vyšly knihy jako Dotazník, Myslet zelení světa anebo Dálkový výslech. Idylická doba byla možná v tom, že pravá slova měla tehdy váhu, protože se snadno rozpoznala od běženého ptidepe, ideologického bláboru, a mohla podnítit nové myšlení, lidé k ním nebyli lacní. Proto psaní mělo smysl, bylo osvobozením, pojmenovávalo to, co jsme žili. Počet výtisků vydané knihy nebyl nejdůležitější, náklad převážilo vášnivé úsilí dobrat se nefalšovaných a neponičených slov. A to platilo i o těch, co žili doma důsledně ve vnitřním exilu, jako to dělal až do roku 1989 Josef Topol, kterého jsem to spolu zařadil dodatečně. Prováděl důstojnou spouru mlčení. Knihu jsem nazval Srdeční sezóna s podtitulem Collage in Adagio. Zatím existuje jen v jednom exempláři a přesto její slovo je živé a má i po jeho smrti váhu. Je jak z jiného světa, jako byl světoblachý Josef Topol z jiného těsta. První věta, kterou mi řekl, když jsme si sedli u něj doma ke stolu, byla: psaní je pro mě údělem i tíživým břemenem. Proto zlatí ptáci mohli prolétávat stínem jeho básní. Trvalo to dlouho, než si mě připustil Gruši, ale čekání stálo za to.
Od Mikuláše Hmetka jsem věděl, že Josef Topolí je mastura, která se nedá otevřít násilí. Musí se trpělivě čekat, až se otevře sama. Sedávali jsme, i když kvůli jeho starosvětskosti by se lépe hodilo sloveso, řadovali jsme na malé straně v Praze, v renesančním domě, kůvodně hodináře Rudolfa, Dürhamera, ten pracoval pro císaře Rudolfa II. Ostěním, kterým jsem pravidelně vcházel do klenuté místnosti a které spisovatel objevil pod dřevěnou zárubní, kde jsme si povídali, to bylo původní. Stejnou cestou chodí koncel 16. století za hodinářským mistrem Tycho Brahe i Johannes Kepler. Hodinář pro ně zhotovoval astronomické nástroje. Jakmile si na mě Josef Topol zvyknul, rozhovořil se, i když spolupráce s ním byla snadná. Měl jsem dojem, že v době, kdy mu STB vyhrožovala, že jejich úkolem je takové lidi, jako je on, likvidovat, ho střety s režimem posilovali, protože v něm potvrzovali smysl jeho postojů. V čase naší spolupráce naopak každá titěrná nesrovnalost, podlost, či někde vyčtená nebo zaslechnutá nepravda, trápili, byl zahostlý a měl pak silné migrény, které mu bránili v práci. Bylo z něj cítit, že ví, že pevný postoj je náhražka za ukřižovaného Ježíše. A když kvůli tomu navíc vybyl výčpiv, taky jsme nepracovali. Musel jsem vždy čekat na vzácné chvíle vnitřní pohody, aby se otevřel. Kdyby v Poříčí na Cázavou hospody u pana Tlamichy nebylo, nikdy bych nenapsal ani konec masopustu. Jako kluka mě tam tatínek posílal se čbánkem pro pivo. Hospodu měl pan Tlamicha v domě, jak to tenkrát bývalo, zároveň s řeznictvím. Pamatuji si, že mohutný hostinský měl velkého Bernardína a skleněné oko. Když mě obsluhoval, občas si oko vyndal a pod kohoutkem, pod ním se v dřezu umývaly politry, si ho oplachoval. Byl jsem tím uhranutý, kterou jsem se obával, ale zároveň mě fascinoval. Když jsem čekal v zakouzeném výčepu, až mi natočí míru a chlapcům udělá šmit, posadil mě ke stolu štangastu, což byli sami staří dětkové, pamětníci a kořáci porcelánek a viržínek, většinou přátelé mého dědečka a také jako on prošli první světovou válkou. Tatínkův otec Alois a tatínkův starší bratr, který se jmenoval taky Alois, v roce 1914, když začala válka, narukovali. A můj otec, ročník 1901, jako sajtap, zůstal doma s maminkou a třemi mladšími sourozenci sám. Když jeho tatínek odcházel na frontu, bylo mu 13 a řekl: Josefe, teď jsi hlava rodiny, o všecko se musíš postarat sám. Myslel ti matku a tři další sourozence. Vzal do ruky dřevěný černý kukřík a šel do války. Jedeček byl kameník, měl políčka a dvě krávy. Otec musel obdělávat pole. Vyprávěl, jak při orbě s ním pluh cloumal ze strany na stranu. Měl co dělat, aby ho udržel, když oral brázdu. Na pivo ke Tlamchinomu chodil nějaký pan Boháč. Chlap jako hora, a když se připravoval masopust, vždycky se oblékl za nevěstu. Za ženicha chodila paní Šachová, která byla droboučka a připomínala lupínek. Na hlavě mývala buřínku. Byla to dvojička jako od Ferrýho. Když spolu tancovali, lítala kolem něj jako čamrda a mně se zdálo, že se ani nedotýká země. Josef mluvil pomalu, slova koštíroval.
Vytahovali je z hlavy jak ze starodávné Dourice a srkal k tomu pivo a kouřil cigaretu za cigaretou. Pro pivo jsem chodil do sousedního domu, do hostince u krále Bravanského. Pivo, cigarety i slova se labužnicky vychutnávala. Občas se mu orosilo i oko. V bytě bylo i za letního dne šero, protože okno do ulice bylo mozaikové, složené z barevných skel. Kdyby místo ratlíka, který mu seděl u nohou, měl na rameni černou kočku a v ruce držel křišťálovou kouli, vypadal by chvíli jako čaroděj. Jeho smutné oči, posazené v obdelníkové hlavě s prozítlými vlasy, rozrazovaly, že se dívá daleko do minulosti a slova odečítá z úst svých figur. Byl zakabuněný a meditativní typ. Děkujeme umělcům. Já bych ráda pokračovala tou linií Josefa Topola, protože na jiném místě té knihy píše Karel Hvížděla, že Josef Topol prováděl důstojnou vzpouru mlčením. A já bych se ráda zeptala na to, jak jste v té době žili vy, s jakou masku jste nasazovali, která vás nějakým způsobem ochránila od toho, co se dělo? Je to umění také nasadit si tu masku a nějak to přežít? No tak já jsem to měl lehký. My jsme s Evou Horáčkovou v Krči zakládali Kán, takže když přišla ta doba, tak mi zařízli kandidaturu a bylo po ptákách. Celkem nebylo žádných důvodů nasazovat cokoliv jiného. My jsme se dokonce s jedním kolegou, který na tom byl podobně, dohodli, že když už nás takhle degradovali, že nebudeme chodit na žádné školení. Jo. A ono nám to celkem procházelo, takže v podstatě ten život občana druhé kategorie zas nebyl tak zoufalecký, protože nás bylo podstatně víc a měli jsme svou jaksi soudržnost, bych řekl. No a my jsme se bavili tím, že jsme hráli divadýlko pro děti a s takovým tím záměrem, že úspěch představení se měří počtem podčuraných dětí. Takže my jsme si uvědomili, že i v koncentráku museli mít nějakou srandu. Jo. A že bez té srandy to nepůjde. A já mám jenom takový apel dneška do zítřka, jo, protože na Šumavě do dneška český jeleni nepřekročili hranici do Německa ani do Rakouska, protože dobře vědí, že ty dráty tam jsou. A to už je transgenerační přenos za tu celou dobu. A pokud jako tahle generace pořád cítí ty dráty, a já mám obavu, že ta setrvačnost tady běží, tak můj dědeček mě vyučil Karla Havlíčka Borovského, který byl z kraje muzikantů a na Pozouny zhrál. Takže těch hlasů, jako je Hvížděla a další, je potřeba dál a dál a dál. Jo. My bychom měli celou tu sestavu, která nás držela od těch písničkářů a spirituál kvintetu a co já vím, kreslířů, že jo, Renčína, to všecko jako drželo, ten humor je fantastická jako zbraň, jo, vzpomeňte si, co bylo fóru
na policajty, na politiky, jo, dneska je to všechno chcíplý, ale těm by se měl postavit podobný pomník jako literární, aby nezůstali skovaný. Ano, tak nebudeme smutnonosní. Já jsem předtím trochu diskriminovala pana Kerharta otázkou na 50. léta, tak teď naopak položím otázku, na kterou může kromě Karla Hvížděly odpovědět jenom on a možná lépe než Karel Hvížděla. Taky zazněla na to narážka v té povídce, kterou přečetl Jiří Lábus teď, a to jsou hory, to jsou společné hory, které jste trávili v exilu. Takže když o tom budete vyprávět, tak vlastně ten exil, podpoříme tu představu, že to byla taková veselá jízda, že o nic nešlo. Ty hory, to bylo takový pokračování toho průzebéřského kopce, to byl taky kopec, takže jsme se přestěhovali z jednoho kopce na jiný. A samozřejmě jiný lidi trošičku, ale ve své podstatě tam potkává člověk podobný osoby. A jako já, moje generace, že my jsme vyrostli v nesvobodě, my jsme neměli tyhle ty problémy, protože jsme žádnou zkušenost neměli se svobodou. A bylo právě zajímavé, když člověk se objevil v té emigraci, mě bylo tehdy 23 teprve, a najednou se setkali jsme se s tou generací, který ji zažili. A na těch horách prostě po tom lyžování a po těch prvních nějakých Williams a nějaký mortadele, když se všechno uklidnilo, tak se o tom začalo mluvit a najednou pro nás, jako pro moji generaci, to bylo těžké se s tímhletím velkým úhlem srovnat, že to byl najednou takový skoro 360 stupňů úhel. A dřív to byl neuvěřitelně úzoučkej a člověk bojoval o každý krůček, o školu. Já si pamatuju, když jsem byl na základní škole a chtěl jsem jít na gymnázium, tak ta učitelka řekla: Ježišmajra, chlape, ty nejseš ani v Pioníru, jak to chceš udělat? To nejde, jak jsi to dokázal, jenom ty a Cikán Hansko nejste v Pioníru. A pak říkala, to je jediná šance, že za 3 měsíce jsou zkoušky, musíš se stát mluvčím školy, pak si toho možná nikdo nevšimne. Takže jsem se stal na 3 měsíce mluvčím školy a chodil jsem a kontroloval jsem nástěnky s učitelkou. No a když jsem tam takhle byl u toho Karla, tak najednou tam se objevila nějaká taková holka, kterou jsem nikdy neviděl. Ona říkala: je Honzo, co tady děláš a tak. A já říkám: se neznáme. A ona: no ty jsi u nás kontroloval ty nástěnky. Ona byla o rok mladší, to jsem si samozřejmě nevšiml. Takže tam byly takové různé setkání se studentama a ta výměna těch, že Václav Bělohradský, který tam kleče, sbíral střepy, skleničky a vysvětloval, že to je nižší práce, kterou on jako filozof nemůže důstojně ukončit. A Karel se, že nad ním seděl a popíjel víno a říkal: zkus to, je to taky zajímavý. Že se na to. A večer byl opravdu už pozdní a Václav půl hodiny dokázal tu skleničku nezamíst a vyprávěl takový ty složitý věci, kterým jsme nerozuměli my. A Karel to potom přepisoval do knih a my jsme to teprve později teda všecko vnímali, jak to bylo. Karle, bylo to tak? No, bylo to určitě tak, já si jenom pamatuju, jak to skončilo. Václav popadl nějakou krabici a do ní nejenom, že dával ty střepy, ale ždímal i hadr z toho rozlitýho vína. A ono to samozřejmě tím papírem zase protejkalo zpátky a on se tomu hrozně divil. Tak pánové, vy jste vlastně 3 zde, kdo jste napsali svoje vzpomínky. Já se chci zeptat, jak to funguje, když napíšete své vzpomínky na papír, jestli oni se nějak promění, jestli tam vznikne nějaká ještě jiná literární realita, která třeba neodpovídá úplně té pravé.
Jak to máte? Protože se říká, že se o těch věcech, jak už jsme se tady přesvědčili, dá mluvit a psát tak různě. Každý to vidí jinak, každý má jinou zkušenost. Já to řeknu teďka za sebe. Můžu? No, no, já mám takovou zkušenost, že čím víc o něčem člověk mluví, tak zdánlivě si to lépe pamatuje, ale ve skutečnosti zapomíná. A ještě horší je, když to píše. Vlastně jako já jsem nepsal žádné vzpomínky, jako moje první dvě knížky, to nebyly žádné vzpomínky, ale vlastně jako jsem se vypovídal z toho, co mě trápilo, a tím jsem se zdatně zbavil té minulosti, takže vlastně jako ten kufr už je jaksi, jakoby se dalo říct, vyprázdněn. A není to tak úplně pravda. Protože, jak tady slyším vás, tak mám takový dojem, že my jsme se někdy v 70. letech viděli na vašem koncertu, kde jste byla se Sváťou Karáskem taky. Ano. A nebylo to v Počernicích náhodou? Jo, jo. A já jsem se tam při ní rozbrečel. No, to nikdo neví, já jsem se schovával u toho Sváti Karáska v tu chvíli, až by to bylo strašlivě trapný, ale proč to vlastně jako říkám? Říkám to proto, že ta svoboda je vlastně jako asi spojená s něčím, co nemá masku. Jo, prostě jako ten, samozřejmě jsou tam takové ty věkové záležitosti, ale ve skutečnosti vlastně jako ty lidi, který tu dobu zažívali a byli vlastně jako mimo ten svět, který potřebuje to maskování, byli svobodní, ale současně byli prostě jako strašně zranitelní a citliví. A to bylo možná na tom všem to nejpěknější, jak to si to tak říkám, že to bylo fajn. No. No, já si myslím, já jsem teď zavzpomínal na jednu takovou příhodu před maturitou, okolo maturity, a zjistil jsem, že vlastně už na ní vzpomínám dnešním okem. Jo? Já už jsem jaksi meta. Je to meta událost, kterou taky vyhodnocuju už dnešním okem, čili ji vidím pochopitelně jinak, než jak jsem ji prožíval. A je to otázka toho bilancování, který jako s tím věkem přichází, a my můžeme teda bilancovat ty dobré věci anebo ty blbý věci. A protože těch blbých věcí jsme udělali daleko víc než těch chytrých věcí, tak bilancujme ty dobré věci, protože jednak se na ně lépe vzpomíná, že jich je míň. A za druhý nás to lépe ladí. Jo? Ono ještě do dneška medicína neakceptovala, že emoce jsou tělesné stavy. Emoce nejsou žádný motýlci jako duchovní. To jsou pocity, které z toho vycházejí. Emoce je tělesný stav. A jestliže já mám tělesný stav radosti, což je takový kompletně harmonizující uspořádání všech těch funkcí, tak jsem naladěn velmi příjemně, a když mám ty negativní emoce, tak jsem blízko už, jak říkal Zdeněk Dittrich, emoce jsou nemoce. Že? A proto si myslím, že humor je to nejlepší, co Pán Bůh musel být strašný srandista, dal nám muziku a dal nám humor na to přežívání. A tudíž to vzpomínání je vyselektované pochopitelně,
A taky nespomínám moc často rád na to, jak jsem se choval jako blbec, což nebylo vzácný. A takže jo, je to určitě, je to výsek z té minulosti, ale je to pro mě ten pozitivní výsek, který mi dává takovou nějakou příjemnou odpověď na to, jak jsem žil. Jan Gerhardt je kameraman. Nedá se taky, neuskladňujete své vzpomínky nějak do filmu? To se uskladňuje u těch filmech, těch samotných, ale že bych si doma skládal ještě vedle toho, tak ne, to ne. To ne. Jak je tedy zachycujete? Nebojíte se, že vám nějak utečou, uplynou? Už nebudou. No, proto je to dobrý mít blízkosti dostatek lidí, kteří umějí dobře psát a vzpomínat, že jo, za nás a sepsat to. To nemá každý tuhle vlastnost, že jo. Karle, jak se tvoje vzpomínky chovají na papíře? Jakým životem tam žijou? Tak to já neumím říct, to musí říct spíš ty ostatní. To je taková výmluva vždycky těch autorů, že oni to nemůžou říct, tak to řekni. No, já ty knihy po sobě už nečtu, já se potřebuju tím psaním toho zbavit. Už máš dost, veď po těch korekturách. Ale zajímavý je ten proces vlastně, protože člověk, zvlášť když se mu blíží 80, tak si uvědomuje, že vlastně zvlášť v marketingové době je tlačený do toho se nějakým způsobem jako zveřejňovat nebo ten svůj obraz budovat. A to psaní je spíš cesta proti tomu. To znamená hledat něco, co člověk vlastně částečně zapomněl schválně, ale částečně zapomněl doopravdy a z toho jsou to vlastně takové cesty sebe rekognoskační, který mi pomáhá si, aby zjistil, kým vlastně skutečně je. Čili tenhle proces je to vlastně takový dobrodružný hledání, kterým je třeba dát jenom nějaký rytmus v té knize, a aby to nebylo nudný. A musím říct, že občas jsem překvapený, co v tom řetězci, jak jsem o tom mluvil, na co si člověk vzpomene, na jaký detaily, které jsem myslel, že toho vůbec nejsem schopný. A nejradši vzpomínám na moji babičku, která doopravdy dokázala každý moment převrátit úplně v opak. Takže třeba když dědečkovi zabrali malou továrničku na hračky, vyráběl lodičky, tak a přišel s takovým tím chmurným obličejem domů, tak babička skočila do sklepa pro láhev koňaku a říkala: Václavíčku, to musíme zapít, teď budou mít starosti oni, my už ne. Tak a já ti položím poslední otázku, kterou vůbec nemají autoři rádi, kterou nesnášejí, a to, která ze tvých knih je ti nejbližší. Ty bys musel vybrat jenom jednu, promiň. Vždycky ta, na který právě pracuju, což je čtvrtý díl, tě ale nezapomíne. Já jsem věděla, že odpovíš nějak fikaně. A která je nejúspěšnější z tvých knih? No, z mých je to rozhodně Dálkový výslech, který vyšel česky 12krát a má teď 31 překladů. Pánové, na co byste se chtěli vy, Karla, zeptat? Mě se vždycky ptají, kde beru tu šťávu.
Takže já tu otázku položím taky. Vy jste nesestřelitelný. Já nevím, před chvíli se mi právě Honza Kerhardt na to ptal, jako že jsem nějak moc pilný, že furt něco produkuju, jak je to možný. A jsem říkal, to není nic překvapivého, když už nechodíš tolik do hospody a za holkama, tak co ti zbývá? Dodat, že v Bonu, když byly ty večery, tak že tam nebyla zavírací doba nikdy žádná zásadně a občas teda odešla Alena dřív někdy nahoru, to je možný, ale Karel byl takový třídimenzionální, to se vleklo až do zahrady, všude se konalo něco. No a potom, když teda za raního kuropění poslední lidi vyvrávorali z toho, tak a šli třeba do práce, nebo jsme ještě tehdy ani nepracovali na začátku, tak Karel si tam nahoře udělal pár dřepů, seď se začal psát. A já to vždycky nebyl schopný pochopit, jak to může udělat, jak si může sednout, tak já jsem byl plnej všeho, nejenom alkoholu, teda, ale i těch dojmů. A Karel to všecko nějak procedil, těma trošku se zaběhal, ten alkohol to, a to zachytil to v sobě, jako v nějakém takovém nějaký systém a jinak by si tohle všecko nemohl nikdy pamatovat, nebo nemohl to vůbec všecko napsat. Když tu knížku potom přečtete, tak uvidíte, kolik je to z jak velkého úseku života, jaký jsou to detaily. Aspoň mě to samotného teda často překvapilo. No, nejen, že to procedil, ale i to udržel. Karle, si děvčata si stěžovala, když si zbalil nějakou, tak si většinou psal právě v posteli. Tak nevím, to jsem jenom přišel. Psal Karel? Tak nevím, jestli Karel Sidon má ještě nějakou rabínskou otázku. Nemám otázku. Tak to bylo takové zahřívací kolo z dotazy a teď otvírám dotazy z publika a jenom nesmím zapomenout říct, že kdyby se někdo chtěl na něco zeptat, tak má počkat, až mu donese tamhle slečna v bílém ten mikrofon. Ne, slečna v bílém, ne. Já jsem věděla, že to nebude správně. Jiná slečna přinese mikrofon. Tak prosím. Už nikdo se hlásí. Karle, jak překonáváš takový ten přirozený strach z autority, nebo nechci říct ze slavných figur? To je doopravdy vážná otázka. Většinou se o to snažím tak, že hledám téma, kde bych mohl být partnerem, ale většinou se stane něco, že ten partner si uvědomí, že já jsem trošku v jiný situaci a pomůže mi. Já si v téhle situaci pamatuju na to, když mě poprvé k sobě pozval Milan Kundera a strávili jsme takový delší večer nebo noc, kde to bylo ještě trochu takové kostrbaté, on se strašně snažil, takže mi nabit týkání a já nevím, co všechno, ale pořád tam byla nějaký sklo mezi náma. A než jsme odjížděli, tak jsme se rozloučili a já začal nosit zavazadla z hotelu na parkoviště do auta. A když jsem se vrátil, tak v té recepci stál Milan Kundera se síťovkou z lahví vína, že mi ho dává jako na cestu, aby jsme měli co pít. A
na základě vlastně týhle z toho detailu jsme tam zůstali o půl dne díl a chodili jsme spolu kolem takového bloku, v kterém on má ten letní byt. A vlastně tam teprve se rozbilo to sklo a zajímavé na tom bylo, že vlastně si to uvědomoval on a vyšel mi vstříc. Je mi jenom líto, že tenkrát jsme se vlastně domluvili na tom, že bychom měli začít pracovat na knížce, ale k tomu už nikdy nedošlo, protože pak přišly jeho operace, nemoce a tak. Ale přesto ten moment byl velice silný a vždycky takhle jsem musel být vděčný tomu partnerovi. Sám jsem to příliš nedokázal, to musím přiznat. A taky myslím, že jsi dělal rozhovory vždycky s lidmi, které jsi dobře a dlouho znal. To je pravda. A vlastně mě i u toho Milana Kundery pomohlo to, no to bylo takhle vlastně, mě Reflex, tenkrát Petr Bílek, požádal, abych napsal, a teď nevím už, na kterou tu knihu to bylo, recenzi. Mě tenkrát napadlo srovnat to vydání Exilové s tím pražským a doopravdy Řádku pořád jsem to srovnával a tam bylo vidět i jeho zásahy, které dělal. Zásadně to bylo upřesňování a nebo tam, kde si něco jen vymyslel a pak zjistil, že to bylo trošičku jinak, tak to vypouštěl. A ono to ráno vyšlo a najednou večer, byli jsme u večeře, zazvoní telefon, žena byla blízko toho telefonu, tak to vzala. Říká, hele, volá tě nějaký Kundera a otravuje od večeře. On to byl Milan Kundera a tak děkoval a tak a zval mě a já mu pak povídám, a víte, kdo to je, s kým jste mluvil? A on říkal, ne, no to je Klára Istlerová, tu znáte od malička. A takhle tom, takže mě i to, že byli s Josefem Istlerem kamarádi, chodili spolu za holkama do hospod, tak to samozřejmě taky ten vztah podstatně zjednodušoval. Tak rozmyslel si ještě někdo, že se přihlásí a položí dotaz? Nikdo se nehlásí, tak já myslím, že teď právě nastala ta chvíle, kdy bych měla říct pánové, abychom nezapomněli, proč jsme se tu dnes sešli. Chceme popřát téhle knize hodně štěstí na cestu mezi čtenáře. Máte nějaké speciální ještě osobní přání? Jsou tu tři křestní otci. No jasně, aby napsal další. Mně se hrozně líbilo, já jsem viděl poprvé takové to vysvědčení psané bez známek, to slovní hodnocení, který přivez jeden můj kamarád z Holandska v tom 90. roce svého synka. A tam bylo, milý Filipe, píšeš moc pěkně, zvláště Y ti jde hezky. Z a M bys měl ještě opravit. Jen tak dál. Tak, já si myslím, jen tak dál. A já bych ještě řekla, že pro mě jsou knihy Karla Hvížděly cenné těmi alikvotními tóny, které přesahují každou tu povídku, každý ten rozhovor. S těmi alikvotními tóny jsem to nevymyslela sama, to jsem si půjčila od Josefa Škvoreckého. A více se dočtete v této knize na straně 196. Yeah.
A já teď nevím, jestli budeme knihu polévat, nebo jestli se spokojíme jenom se skleničkou vody, kterou tak pozvedneme jenom symbolicky. V každém případě ano, je tady ještě poslední hudba, jak říká Radkin Honzák. Ta hudba, která nám pomáhá s humorem to tady všechno přežít. Takže Oldřich Kaiser a Dáša Lokata. Yeah!
to byla jednoznačně šlusovka Ádie. Naše setkání končí. Děkuji, že jste přišli. Děkuji Janu Kerhartovi, Radkinu Honzákovi, Karlu Sidonovi, Karlu Hvíždělovi. A vy umělcům samozřejmě, umělcům těm, co všichni se podíleli tady na té knize. A kdo budete chtít knihu podepsat, teď právě nastala vaše chvíle. Děkuju, nashledanou.